Ty čus, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Už druhý díl. Takže začneme ze světa 6, kde jsem se úplně nehorázně od včerejška posunul v ranku. Vidíte, že už jsem 260, jsem přepsat příšku. A asi já nevím, skoro 100 pozic, myslím, jsem se posunul. Vidíte, že všichni slávy už tady kolem mě už jsou samý 200, dokonce 34, i nade mnou, i pode mnou, už jsou prostě velký levely. Za to jsem docela dost rád. A tady můžeme si tady dát quest a pak se můžeme kouknout do podzemí. Tady ten je lepší. No tak i za 7 sekund, tak chvíli vydržíme. No zatím se dáme arénku, 224 nějaká, zkusíme. 5600 inteligence a mám menší výdrž, to je tu snad dáme, jo. V bodě, 53, super, jsem se docela dost šoupnul. Takže už do podzemí, zkusíme Madame Mistake, no jo. Kritik, ach jo, škoda. Tak na další postavu se kouknem, tady jsem ještě dneska vůbec nebyl, si zvednu hlídku. Kouknu do sbírny. Je loop nějaký 156, to je lepší, bych řekl, jo. Obratnost 76, to mám lepší všechno. Zkusím včera obchod, Elik na jentku, ten kupovat nebudu, obratnost 71, no lepší. Zkusím koupit tady to, asi pod tím nic není. Pošta, bude zase něco vyhraní a omluva, asi v cechu. No, do cechu, si se přihlásíme na války, ale to je válka proti Spartak VT je Lipník, zvláštní jméno pro cech. Prohráli jsme, nevadí. Přihlásíme se na obranu, zkusíme si nějaký to podzemí. Já teď, zkouším furt toho surovýho lupiče, ale on prostě nechce padnout, zbývá mu hrozně od zápeček. Nevím. Tady ten týden jsem dal hrozně od podzemí, většinou tak jako měl jsem asi 10 zub nebo kolik, všechno jsem to proházal do podzemí a dal jsem jich dost, fakt dost podzemí jsem sundal. No, to je z téhle postavy asi taky všechno, to je S17, koukneme do podzemka, můžeme kliknu hospodu, je houba, super, to snad ještě ze včerejška, nebo byl jsem tady už dneska? Jo, byl. A nekoukal jsem se asi do zbrojírny, když se kouknu. Nic, čara obchod, tam taky nic nebude asi. Škoda, že není jenom za goldy. Já to jsem na tom mapku, to kupovat nebudu. Zkusíme podzemko. Dělal jsem ráno obludu. To mě docela mrzelo, že jsem to nedal na videu, jako to nemám v záznamu. Tady jsem si koupil ráno tuhle zbraň. Takže jsem asi byl ve sběrírně, asi určitě, jo byl. Koupil jsem si tuhle zbraň, což super, kde hned padla ta obluda. Já teď si můžu zkusit třeba to řezosoura, když ten asi nepadne. 78, to je, šance bude, ale. Arenka, 63, ale bychom měli dát, v pohodě, super. 21 000, to je si na tohle. Tady mi něco, to je S6 mi tam hučí vzadu. Tak, koukneme do sběrírny. Hulka by se taky nějaká nová hodila, jo, tahle je dobrá docela. Plus 15, za jednu houbu, to nebudu koupovat. Možná ještě pak to koupíme, když je to zbytečný a koupíme, to nebudu kupovat. A klikám si do statu. Výdrže a myslím, že teď tam máme na sílu nějakýho týpka, jestli to kliknuli do síly. Nační furt nechce padnout, už bych ho fakt mohl dát. Yes, je dole, super, takže první podzemí na videu sundaný, což je fajn. Tak. Vlastně to hlídání už to, jak jsem ukazoval včera ve videu, tak už to nechce hlídat, už se vrátil, nebo já nevím, proč to ani chtěl hlídat. Takže
To je vyřešení. Tady si můžu kouknout do cechu, to je blbej cech. Kdyby někdo měl cech na S19, tak jsem level 15, 16, tak kdybyste mě vzali, tak by to bylo super. Protože tady jsem jenom tak, vidíte, 2% bonusu, to není nic moc. Tady si dám další quest rovnou. Šup. A ne. Tady to. Super. Tak já se asi loučím. Už všechno jsem řekl, všechno jsem udělal. Určitě poděkuju za like. Odběr mě hrozně moc potěší, hlavně teď, když začínám. Když tak mi napište i komentář nějaký, budu rád. Takže čau.